s číslem 7 War Horse a jezdec Josef Sovka, za ním devítka Gateway Hills s Jaromírem. V tomto okamžiku byl sedmý dostih dnešního programu, cena www.velkachuchle.cz. Rovina páté kategorie, handicap na 1800 metrů od startu, vám po startu jde do vedení Armano, sledovaný Bouřkou a Gateway Hillsem. Na čtvrté pozici je v této fázi už Poliante, která začala spíš v zadní části pole, ale rychle se popracovává dopředu. Dále pak ve středu pelotonu je favorit Vendelínek, za ním následuje Calabrie, dále je tam War Horse v zadní části pole společně s Kleonem a Singapore Spicem, pole uzavírá Kilona. Aktéři míří k metě 1200 metrů do cíle a v čele dostihu je to Armano. Na druhé pozici za Armánem už je Poliante, zhruba o 4-5 délek. Na třetí pozici cválá Bouřka, čtvrtý je Vendelínek, pátý pak Gateway Hills. Za ním na šesté pozici Singapore Spice, kterému žokej Michal Mach zdá se druhou stopou chce vylepšit pozici. Za Singapore Spicem jsou tam pak Calabrie s Kleonem, dále War Horse a pole stále uzavírající Kilona. 800 metrů do cíle a náskok Armana narůstá. V této chvíli zhruba na 12-15 délek na druhého nebo na druhou Poliante, třetí je Bouřka, čtvrtý Vendelínek. Koně točí do cílové roviny, do poslední šestistovky, stále s velkým náskokem v čele dostihu Armano. Na druhé pozici za ním teď Poliante s Bouřkou a Vendelínkem, který vyráží do útoku stejně jako Singapore Spice. A Armánův náskok se začíná rychle zmenšovat, polovina cílové roviny už pouze o dvě délky a v evidentně pomalejším tempu. Singapore Spice už přešel do vedení, Vendelínek je tam teď na úrovni Armána, 200 metrů do cíle, War Horse dále také útočí s Chilonou, nicméně je to Singapore Spice 100 metrů před cílem, který je v čele dostihu a už ho neprohraje. Singapore Spice, Michal Mach dnes po druhé první, druhý Vendelínek, třetí War Horse, čtvrtý zřejmě Armano a pátá Calabrie, tam to bylo, pátá Kilona, tam to bylo velmi těsné. Viděli jsme dnešní sedmý dostih, první oddělení handicapu páté kategorie na 1800 metrů, cenu www.velkachuchle.cz. Zatím neoficiálně tento dostih vyhrál kůň číslo 3 Singapore Spice, v jehož sedle dnešního druhého vítězství a ve své kariéře jubilejního 60. dosáhl žokej Michal Mach pro Singapore.